OK, slyšíš mě? Dobrý. Teď. Já jsem to chtěl nazočet, ale po nějakém důvodu mi to nešlo. Teď. Myslím, že by to mělo jít. Takže. Showcase charaktera začíná. Uhu. OK, Piercing Blood bez holdování. S holdováním. Trošku větší damage, já nevím, jestli je tam vůbec nějaký rozdíl. OK, teď je full red scale. Teď na trojku úplně jako nemůžeš jako prostě aktivovat. Já na to klikuju. To jsem řekl klikuju. Tady klikám a nefunguje to. Tak. Ale to funguje Erko. A tam funguje se všema movema. Takže Piercing Blood, na to potřebuješ holdovat. Tady, pošlo to. To znamená, že to funguje. Dává to docela větší damage. A teď s dvojkou to dává taky, jo. Větší damage, jo. Ale teď trojka. Supernova, hodíš na někoho. Jak vidíš, když se otáčím, tak se to taky neotáčí. Takže prostě můžeš v podstatě udělat jako takový defense. A musíš zmáčknout znova Rko a a jestli chceš, nebo jestli tuhle hru budeš hrát jako víc, tak já ti doporučuji si koupit Early Access, ok? Pumpkin is going back to his home.